rok a možná nějaký ten měsíc. A to už od začátku, kdy jsme začínali hrát ten basket, začínali ho trénovat, tak, což bylo 6 měsíců před natáčením, pak k tomu přišlo, když už přišly finální verze scénáru, nějaký studování role a pak samotné natáčení. A tak stálo. Těžko říct, jestli mě to něco stálo. Vlastně naopak jsem z toho ještě získal, mám pocit. Noví přátelé. Spoustu věcí jsem se naučil, protože celý ten tým byl profesionální basket, který hraju dodnes. A skvělou vzpomínku a skvělou náladu po celou dobu té přípravy. Chci, abychom dneska hráli tak, jak jsme si slíbili. Za ty, co tu měli být. Za Jardu Valentu. Za naši chalanou. Za Jirku a Rudlu, kluky židovský. Jdeme na to. Přátelství je v top žebříčku věcí, které jsou v mém životě nejdůležitější. Je to věc, bez které, kdybych neměl přátele, kdybych neměl ty lidi okolo sebe, který mám, tak jsem někdo jiný, nejsem ten, kdo jsem. My hrajeme proti Sovětskému svazu. Hrajeme finále mistrovství Evropy. A my vyhrajeme. Neplek se do toho soudruhu. Ta věc, že ti kluci nikoho neotravovali, o nikoho se nestarali, víte, jak to myslím. A jediný, co chtěli, je hrát ten basket. To byla ta jejich největší touha. A samozřejmě nějaká svoboda, ale k tomu se ten basket váže. No a jenom takovouhle vlastně drobnost, sportovní záležitost, tak se jim kladly neustále překážky a neustále s tím byl nějaký problém v té době. A když se to děje u takovýhle drobnosti, tak víme, co se dělo u jiných záležitostí. Přijďte na Zlatý podraz, právě jsem ten film viděl poprvé. Vyšel jsem ze sálu úplně rozebraný na 50% z toho, jaký mám na ten film vzpomínky, ale 50% z toho, jak je ten film silný. Připomněl mi spousty věcí, které ne, že jsem zapomněl, ale byly někde v hlavě uložený vzadu. A donutilo mě to přemýšlet, i když ten film znám nazpaměť už přes 2 roky, tak stále to bylo tak, že jsem z toho sálu vyšel a začal přemýšlet a přemýšlím doteď. Jsem takový roztěkaný. Přijďte na Zlatý podraz. Až se na mě všechny jsou stejný. To nikdy nevíš. Líbí se mi, jak je František vedle tebe šťastný.